Čau lidi, vítá vás Luxar, Hyper a Barťás. Čau. Čau. A přišli jsme nový způsob, jak degripovat, aby vám to neudělal funkci jedním prstem, takže to si Je to udělal funkci jedním prstem. O mě ne. Je zrovna teďka, jo, přesně. Já mám břišní tance, kdyby něco. Prostě zmačknete shift a Devítku. devítku zmačkáte. Držíte shift. No tak držíte. No. A jo, a hráli už jsme tady na začátku, jo, takže můžeme hrát. A já jsem si ochočil pejsák, jak jste mohli vidět na začátku. Už máme nějaké dřevo nastavení a tak, ať to není zase nudné od začátku. No a hrajeme na serveru, který není náš, takže IPčko bude v popisku videa a jenom upozorňuji, že je to na Tekit a je i pro Vares. A musíte mít kraknutý launcher. Tak Honza, jinak by to A já nešlo. si, Však jo? A tak radši. ti dva varezáci si tady hrajou, tyjo, a já jediný to mám koupit. Lepší být Steve než krtek. Než cigán, vole. On Krtek. říká, Máš něco proti cigánům? Ne, ale proti krtkům jo. vole. Krtek bych byl, kdybych si zahrabal do země. Dobře, tak nepostavíme už si dům? Tak Ovečko, ovečko. Tak jako tak trošku se... To je moje ovečka. Hejte. Hej, tak kde seš? Já dám, hej, Hej, on se zase někam zahrabal, vole. no, tak se na něho portnem, co ty na mňam, něho. mňam. Já jsem tady. Jo, najdu je ten krtek náš. Kde? Tak. Hej, krtek, kde seš? Byl jsem před chvilkou zahrabáný, už jsem se odhrabal. Jo, už tě vidím. Já to je problém, protože Luxar, ty skoro vůbec nejdeš vidět v té tmě, hej. No, že? Dá. Právě, že on je čarovný. Ovešky. Proto jsem si vzal tu cigánskou barvu. víš? Dobré, hej, tak teďka Je to cigán, buď to se to zahrabem a budeme těžit, anebo bych postavil barák už někde. Hej, Jo, postavíme barák. Jo, ale kde, tady je to takové. Ne? ještě Lukáš? No, Si čas? Zombík! je 8:50, je to v klidu. Natáčíme tak minutku, 2. Dobré. Podle mě už tak 3. No tak 3, to je jedno. Skoro někdo si lípe typne. Pojď. Nec nic říkal, já nic nevidím, protože mi tady do ksichtů svítí slunko. Au, To je super, že jsou teďka po mě prázdniny. jde ovce. Aha, tak to jo. Dominik se trochu laguje. Počkejte, já si dotáhnu zavěs. Mně se Tak. totiž líbí Minecraft. Tak to je epic, už konečně. Zaplo, pejčku, zaplo. A já jsem mezi tím nažil. Ale creeper a kostlivec. Já mám psa na to. Kdybyste někdo našli Endermana, tak mi ho nechte. Ira, Creeper a kostlivec. Ale, než má u sebe? Já jsem na stromě. Jo, a ještě vidím tě. ovečku. Ještě vidím ovešku. Jo, vidím tě. Hej, po mě někdo jde. Oveška, vole. Au. Hej, vole, co do mě biješ? Au, kde je Že ten? jsi creeper. Že jsou ty ovečky úplně nasilné. Však jo, tady z A nás kostlivec. kostlivce a všecky. Chci ti pomoct, Lukáš. Všecky všude. Jdu na něj zezadu. Hoď jo. Fakta. Mlátím se, všichni. Hej, deble, mám psa, po tobě Tady je nějaká spider ovečka a ona na nějaká spagla. Spider ovečka, ona nejde zabít, ty vole. Co, Lukas, co jsi to zase dělal? Lukáš, hlídám ti věci. Jo, A můj pes už tě nechá, jo? Tady, hej, vidíš. Nic jsem nenechal, jo? Hej, Lukáš, to je tím, že jsem mi tam vběhl, jo? Takže sorry. To je Hej, tak zkus spider si- ovečku na tom. Hej, Lukas, pojď sem. Hej, pes nežere. A zkus jí zabít, ona nejde. Jo, už jde. Aha, už tam nepřežije. Ona se Dobře. ti lágla, víš, kamo. Já jsem do ní asi půl hodiny. Hej, my se staráme o sebe, místo, aby jsme se starali o diváky, vole. Ne, my se staráme o ovečku. Creeper! A našel jsem kruté místo, kde si vidím uděláme... creepera. No, tady si dáme barák. Fuck, vole, skeleton! Hello, Mr. Creeper! Yes. Není můj, vole! Chodí! Dobré, hej, tak nepostavíme si tady barák? Přesně tady jsem to chtěl. Tady někde, tady někde. Jsem zabil ovešku. Domin, prosím tě, prtni mě, po mně jdou. Hej, Domin, kde se? Tady.
To se, že tě nevidím. Tady, vole, u Lukáše, pojďte No sem, tady u Lukáše, Hej, jo, to se tady jsou normálně úplně natočte. drsnaty, ovečky, teďka vidím 2, co lezou po stromech. A vidím 3 creepery a jednoho skeletona, který šli podle mě někam za váma, tam jste. Ty já jo, vám řeknu, zakopeme se Tady našel jsem další spider ovečku. Našel jsem další 2. Ne, další 3, jsem vol. Hej, to je divný svět. Dominik, Tam si jsem... položte si tu home si tu No, hyper, vidím tě. No, to pojď, vole. Hej, já mám plný inventář toho dřeva, prostě těch plánků. A pak mám ještě 2 staky toho surového. Takže děláme zase v tom? Jo. Jo, a mám ty půl bloky, nebo co to je? Jo, dobré. Víš, hned jsem tam na spawn vygrifoval. A pš, Ne, ty mám taky, hele. To nejsou půl bloky. Let it Johnson. čtvrt bloky? Kousek bloky? Hej, Luxar, to dělá úplně stejně, to- jak jsme měli to- barak na tom serveru. Dej mi jeden, Honza. Co? Ten půl blok, ten čtvrt blok. Co? Jeden. Aha. Díky. Hej, počkat, Ty hej, se půjde jo, na náš profi zvonek. Čumte na náš profi zvonek. Drr. to je zvonek, vole. Ne, není to. Hej, já na tebe Dobré, pošlu. stojí na dveře. Stojí na dveře. Nevidím, jsem slepý. Počkej, já Já udělám ti říkal ten tvůj divný pes se nějak sekl. Ne, nejde, já mám kosti, Čekej, jdu ti na pomoc. zabiju, počkej, já tě ho zabiju. No tak, máš štěstí, ten hajzlík malej. Běž po něm. Jo? Jo, puso. Ne, dobré, ne. Pojď, Hofiku, pojď. Kdyby měl ty kokosu do prdele, tak je po něm. Ej, ne, Honza, to by si zkusil volat. Kde je? On zmizel. Vidím. On se schoval před tebou. Je, tady je. Já jsem ho bojgnul do bloku. Hej, Lukáš, chceš to dělat takhle? Hej, Honza, kryse, jo, kryse. Hej, jo, já si udělám tady... Ej, mám naznačeny všechny strany, tak to vykopejte, prosím vás, jo, já půjdu... Skeleton, Já jdu půjdu... chránit náš barák. Ne, já postavím dveře. Já nic nevidím, hej. Já mám krafťák, už já mám krafťák. Dobré, tak mi odej. Hej, si zabírám tady tu plochu, jo? Tady to... Jsem si... Ne, všichni to máme dohromady, vole. Jo. Dobré, zabírám si ten prostředek, zabírám si prostředek. Já Já mám- prostor skopal. U mě to je skeleton. Sorry, Vraťte tam, nebo tě zabiju. já Hej, mám... hej, každý si udělá vlastní pokoj, jo? A tam prostě bude mít věci, které nechce dávat ostatním. Jo, ale prostě první to vykopejte, bože. Jo, ale ale prostě si to můžeme učit, jo? Můžeme si to učit a prostě nemůžeme si to Kvůli vám už jsem zapomněl, co jsem chtěl. dveře. Jo, dík. Hej, ale já tady nic nevidím. Já tež ne. To bych Jdu chtěl... najít uhlí. No pojď, ne, já si udělám Dovnitř. disku a vypalím si dřevo. Lukáš. Já to nemůžu otevřít, Lukáš, otevři to. A i pro nás. Pojďku, hej, otevři to, vole, ten pes chce jít dovnitř. No tak jo. Venku. Pejsku, jde si, jdeme. To byl strica Bartice. Pejsku. To bylo- Kde to čuliny, pojď. Šuj, nepá? On se neprotáhne těma dveřma, Lukáš. To víš, no, Ej, jak, počkej, jak, to už není... tady je jak světlo. Jak to je, že se přidávají hráči do toho? Tak, počkej. Čeho? Já to napíšu. Jo. No, je to chatu. Modify. Smurfy, aha. Hej, a musíš první zničit ty dveře, ten pes se nemůže dostat dovnitř. No, Jsi tak- tady úplně super ultra mega palác. Skosat čtvercům prostřed. Já si to tady vykopám. Hej, dejte mi můj krafťák. Hej, Messi říkala mi připadá, jako kdyby to nebyl taky server. Protože já ještě nemám ani jednu zvláštní věc. No vlastně Jo. Hele, já, co mám já? Hej, Honza, dej tu pes a jít na nás. Jo, pojď, A co já si tam teďka vypaluju? Hej, ono se to samo otvírají ty dveře. Jo, a já jsem měl úplně drsný pak včera, že tím jsem otevřel dveře, takže jsem měl X-ray, jako kdyby A jsem ty viděl, jsi to zavřel? takže jsem ho neměl. To bylo úplně mrté. Hej, Lukáš, nenatáčíme už nějak dlouho? Ne, asi 10 No. minut. Co? Asi 10 minut. Hej, to se nezdá, jo, mi připadá, že jsme teďka začali. Je taky.
Hej, no lol, krtek, mně se teďka zdalo, že tě vidím někde v zemi. Kurně, máme já takové lagy, nebo vážně ty dveře nejdou otevřít? Jdou otevřít si vevnitř, vole. Hodám. A mi se otvírá první ta jedna strana, a pak až ta druhá. Já pořád nic nemůžu Jo, mít. tak to máš kruté. Ní, to jsou moje dveře. Hej, hoši, vy jste asi hodně pitomí, že? Já jsem vám říkal, ať to vykopete a pak si to udělám až ty své domy. Držu, vole, není, Mám vypět nějaký stone, ať to Ej, dej mi, vole, moje dveře. Dej mi moje dveře. Hej, první to, Čeká, ty jsi za úplně nejhorší místo. hej, první to celé vykopeme a pak si tam Čekaj. uděláme až ty místní. Dobré, klid. Honza, potřebujeme torče. Já taky potřebuju torče. I krci potřebují torče, jo. No, přesně. A to no. torče nedám, hej, ty. Slevej, vole, necháme, že... Hej, kousek od baraku je ropa. Skvěle. Jo, super. Jo, vidím ji. Hej, tak to rozkopejte všechny zdí a pak si to Ještě uděláme až jsem ty. našel. Něco jsem našel, já tam pak půjdu. Já se tam jdu podívat. Hej, pojďte rozkopat všechny ty zdí. Hej, stojí tempest? Sedí tempest, nebo co se dělá? Stojí sedí. Jo, sedí. Počkat, takže co bych udělal? Hej, co jsem to chtěl? Jo, já jsem chtěl udělat torčky. O! Já už myslel, že je to u mě. Už vím na co ty dveře. Už vím na co jsou ty dveře. Tady mám 3 creepery, víš? 3 creepery. Ne, vy tu děláte fakt úplně blbosti. Nechcete udělat něco užitečného? Já to prozkoumávám okolí. Našel To jsem jak něco prase. užitečná. Na Lukáš, tak? Tak jsem teďka celou dobu dělal. Našel jsem prase a jeskyní. Hej, máš to? Hej, Lukáš, vem si to. Jo, mám to. Luxa, Dominik, kde seš? Hyper. Já jsem našel jeskyní. Hej, proč to děláte takhle?